Když jsem si snažil vyhledat, co všechno náš dnešní host dělá, tak jsem zjistil, že si to musím napsat, protože to bych z paměti nedal. Je toho strašně moc. V seriálech dělá dabing, spoustu reklam, je hlasem České televize, 25 let je v angažmá tady v Plzeňském divadle, hraje velké role taky na Palmovce, byl nominovaný dokonce dvakrát na Tálii, má spoustu dalších cen. Já myslím, že už víte, že naším dnešním hostem je Martin Stránský. Ahoj, Martine. Ahoj. Buď zdrav. Prosím tě, Martine, kde ty jsi k tomu workoholismu přišel? Já myslím, že je to trošku z donucení. Já jako úplně tu práci nevyhledávám, zvlášť poslední dobou ne, ale okolnosti naučili Dalibora housti, tak se prostě snažím přizpůsobit situaci a pracuju. Takže chceš říct, že ubíráš, že už děláš jenom za dva, jo? No rád bych, aby to takhle zůstalo. Samozřejmě, že někdy té práce je víc, to člověk jako v této branži úplně neovlivní. Někdy se to prostě schruje všechno dohromady, takže jedeš ráno před zkouškou, odpoledne po zkoušce do Prahy, ale teď je to i díky vlastně této situaci, která je okolo nás, tak je to klidnější, o hodně klidnější. No tak konečně si malinko odpočneš. No a věnuju se i rodině, to bezvadný. Super, to jsme rádi, že nám ještě vydržíš 50 let dalších. Každopádně, co tě nejvíc baví z toho, co děláš? To je zvláštní otázka, na to asi neumím odpovědět. Svýho času to bývalo divadlo, protože bylo takový to nejpřítomnější, že tu odezvu s těma divákama a vlastně si cítili, jestli s tebou to publikum jde nebo nejde, tak to bylo hned, ale to teď není, už skoro rok, tak vlastně se do popředí dostávají jiné věci a teď momentálně asi nejvíc, teď mě asi nejvíc baví audioknížky. No jo, to v tom si mistr, to je jasná věc. Dostal jsi i ceny za audioknížky, viď? Taky. Loni? Audioknížka roku? Ne, to už je, ne. Nebo jo, loni, ale v tom jsem vlastně nebyl sám, protože to byl, jestli se nepletu, tak to byl Teror. Aha. A tam nás bylo asi 8 nebo 9. Ty jsi dostal tolik cen, že už si to ani nepamatuješ, kdy která přišla. Víc. No, no, no. Každopádně, Martine, nechybí ti to teď, když rok nemůžeš hrát? Přeci jenom je to adrenalín a lidi, co dělají tuhle práci, tak chtějí být vidět a chtějí tu odezvu. No, chybí, samozřejmě, že chybí, protože já nevím, nikdo z nás si neuměl představit, že přijde něco, co vlastně vyřadí celou společnost na takhle dlouhou dobu. A to je stejný jako se sportem a se všema činnostma. Prostě musíš trénovat. A když ten trénink v podstatě není nebo je hrozně omezený, tak je to takový strašně zvláštní. Takže já nevím, co se stane, až se ty divadla otevřou a začneme hrát. Jako jestli budeme všichni na stejný úrovni, co jsme byli, nebo se naopak něco stane a začneme prostě úplně od píky. A nevím si to představit. Jo. A další věc je, že... To je jako jezdit na kole, to nezapomeneš. Asi ne, ale přece jenom taková ta jistota, když si vylejzal, já nevím, 20krát za měsíc před lidi, tak je to něčem jiným, než když teďka po roce prostě poprvé budeš stát na prknech. A co? Nevím, co se stane. A další věc je, jestli nás třeba nezradí paměť, protože, ale říká se, že člověk prostě má ty věci, dokud není derniéra, tak to v té kebuli prostě je v nějakém šuplíku, někde to tam je schované. A trénuješ teďko tu paměť, opakuješ si role? Ne. Tak to bude zajímavé, že se přijdu na tebe podívat brzo. No bude to zajímavé. Jakmile to bude možný. Některých věcí se docela i bojím. To docela chápu. Ale já jsem tu otázku myslel, jestli ti to nechybí ve smyslu popularity. Protože ta popularita je přece jenom trošku droga. Co si budeme povídat? Možná pro někoho, ale pro mě asi ne. Pro tebe ne. Ty jsi introvert, aspoň to o sobě tvrdí. Tvrdím a myslím, že to je pravda. No. No a teď mi právě zajímá, když najednou ta popularita jakoby ubyla, i když pořád si v televizích a tak dále. Tak jestli přeci jenom jako nechodíš doma a neříkáš si, nikdo mě tady nepoznává, jsem tady úplně sám. Ne, to opravdu ne, já takovýhle jajínek fakt nejsem. Mě to nevadí, spíš naopak. Jsi měl totiž velkou výhodu, že jsi k té popularitě přišel, nebo postupně. Jsi se o ní zasloužil postupně a že tě začali lidi poznávat až asi hluboko po 30. Takže to už pak asi člověk úplně. Myslím si, že si člověk jako líp vyrovná, když už máš něco odžito a nespadne ti to do klína v 19, ve 20 a nejsi najednou prostě top celebrita České republiky. A přeci jenom neměl jsi nějakou historku takovou ve smyslu právě toho, že jsi si jako myslel, že už jsi hrozně populární a pak najednou ti spadly malinko hračky do kanálu.
Člověče, ani ne. Spíš naopak mě to mile překvapí, jako když jako někdo třeba vůbec neví, tak je to docela takový osvěžující. Takovýhle lidi já chválím, protože říkám, výborně, vy nemáte televizi, což je chválihodné. No jistě, samozřejmě. Já taky říkám, že to prostě není povinný se na to koukat. Ale spíš naopak, jako některý lidi jsou strašně neodbitní a fakt nedokážou pochopit, že ta televize, lidi, prosím vás, není dvoucestná. Já vás fakt všechny neznám. Některý jo, ale některý fakt ne. A dneska, když se ohlídneš, máš za sebou doktora Hause, spoustu let v ordinaci a tak dále, jak se vlastně k takovéhle práci člověk propracuje, nebo jak to přijde? Asi samo. Samo nepřijde nic? Já myslím, že jo, protože já mám takový jako vyzkoušený, že, a říkám to hodně dlouho, člověk může chtít všechno na světě, ale nemůže to chtít hned. Jo. A když si tohleto nějak jako do té hlavy dáš, tak oni ty věci postupně přicházejí sami. Aniž by to člověk v podstatě nějakým způsobem ovlivnil. A mě zajímají ty mezikrůčky, jo? Jak dlouho jsi na tom pracoval a čím, až jsi se dostal takhle nahoru k těm hlavním rolím i k těm velkým dabingovým rolím a tak dále? No je pravda, že třeba okolo ordinace jsme našlapovali pár let, pak už to bylo hodně na spadnutí. A v podstatě, kdybych na to kejvnul, a to bylo zapříčiněné jenom tím, že jsme se s tehdejším produkčním, tak jsme se naháněli. Já jsem byl v Itálii na lyžích a každou chvilku, vždycky, když jsem dole zjistil pod lanovkou, že mám zmeškaný hovor, tak jsem mu na té lanovce se mu volala zpátky a to zase nebral on. Takže jsme se před těma Vánocema vůbec nemohli dohnat. A nakonec vlastně ta role nepřišla. Aha. Ale už to bylo hodně na spadnutí. A pak za 2 měsíce, tak mi zavolali a pozvali mě vlastně na Otu Kováře. A najednou z toho bylo, s hrůzou jsem zjistil, že 10 let. Jo. Takže trpělivost. Trpělivost. Jasně. A jaká je příprava vlastně na ordinaci? Musel jsi procházet nějakým základním školením jako medic nebo tak něco? No normálně hoděj tě do vody a plav, že jo. Ale o té medicíně teda vás neškolí? No tenkrát vůbec nic, jako tak? Absolutně ne. A teď ještě, to jsou právě takový ty herecký věci, jak najednou tenkrát vyděšený, protože máš na sobě to modrý, v čem operuješ, roušku, ten šáteček nebo takovou tu čepičku, teď ti strčejí ty rukavice, najednou zjistí, že nemáš cit, ještě ti strčejí do ruky buď skalpel nebo něco jiného. A teď buď přesvědčivý chirurg. A buď přesvědčivý chirurg, že? Nebo dělej, že šiješ. Jako jo. No. Tak jako samozřejmě ty odborní poradci, ty doktoři, kteří tam s náma jsou, tak ty ti řeknou, je to takhle hrozně jednoduchý, ale dělej to tak rychle, že to v podstatě ani nepostřehneš. Že? Když to někdo umí, tak je to tak jednoduchý. Když to někdo umí, tak je to jednoduchý. Takže pak dělá, že to je strašně jednoduchý. A ono to je jednoduchý. No a co myslíš, že byly ty důležitý milníky v té kariéře, když se ohlídneš? Ne, že by si končil, ty teprve začínáš, jsi v rozpuku, ale hodně toho máš za sebou už. Co bylo důležité, co tě posunulo? Že asi nejdůležitější vůbec v mé kariéře bylo, že jsem se rozhodl už na škole, že chci jít na oblast, že chci jít se vyhrát. A to taky říkám leta, říkám to těm dětskám, kteří se hlásí na tu školu, že to divadlo se... Na škole se ho nenaučíš, tam tě naučí techniku a když budeš mít štěstí, tak jak máš mluvit, jak máš stát. Ale ta praxe, to, že denně budeš stát na jevišti a budeš se točit od čurt, od těch malinkých rolí až po ty hauptky, pro ty největší, tak jedině to tě naučí hrát divadlo. A to si myslím, že jsem měl fakt kliku v tom, že když jsem vlez v tom 93. jsem do Plzně, tak to byl asi ten největší dobrý krok, který jsem mohl udělat k tomu, abych nastartoval svou kariéru. Koukej se na tebe třeba skrz prsty někteří kolegové, protože děláš třeba ordinaci nebo podobné věci. Já myslím, že tahle doba už dávno minula. Já jsem si to taky vlastně neuměl představit, jak to bude fungovat, jestli to vůbec dokážu nějakým způsobem skloubit s divadlem a právě v té době s dabingem, že jo, který jsem měl hodně rozjetý. A nakonec se to ustálilo a musím říct, že tato parta na té ordinaci, taky říkám strašně dlouho, tam fakt jezdím jako domů, to je rodina. A máme výhodu v tom, že tam v oblbce nezavadíš a když jo, tak on nevydrží dlouho, protože ten se vyštípe z toho kolektivu sám. Tak možná poslední otázka k té ordinaci, co bude dál, protože teď akorát se chýlí. Co bude dál? No dál bude, že končíme. No jo. Tak se necháme překvapit, co bude dál. Ty taky se necháš překvapit. Já se taky nechám překvapit. Fajn.
Co jsi si odnes vlastně ze školy? Kdo tě ovlivnil, nebo co bylo pro tebe to hlavní určující? Já měl vlastně velkou kliku na kantory, který na mě měli na škole vliv. My jsme to měli takový strašně zamotaný, že my jsme nastoupili na školu, do toho přišla revoluce. A takže ta první skvadra kantorů, kterou jsme měli, což byla paní Krulišová, paní Regina Rázlová a Jarda Satoranský, tak ty s náma vydrželi těch pár měsíců, pak prostě po revoluci se to všechno změnilo, dostali jsme jiný kantory a dostali jsme jako vedoucího ročníku Honzu Kačera, Tomáše Tepfra a Danu Kolářovou. Dobrá, ty s náma šli do konce toho prváku a od druháku jsme dostali další skvadru kantorů, kdy vlastně vedoucího ročníku dělal pan Jaroslav Vostrý, který mu teďka prostě může ještě pogratulovat, Jaroušku, všechno. 90? 90. Výborný člověk, fantastický. Ano, a pak prostě přišly vlastně ty největší bomby jako v tom mým studentském životě, a to byla Věra Galtíková a Petr Čepek a pan Hálek, Jirka Hálek. A to jako, když máš okolo sebe takovýhle lidi, no, tak to je v podstatě sama. A do toho máš to štěstí a na té chodbě, nebo na studovně, nebo na těch předváděčkách, ještě do tebe kopou takový lidi, jako je Boris Rezner, tak prostě nemůžeš být patný. To z tebe dostanu. Nemůžeš být patný. A co tě naučili, co jsi teda vzal? Je fakt, že díky tomu, že jsme třikrát začínali s těma různýma kantorama, tak my jako ročník se známe úplně do posledního šroubečku, do poslední matičky, takže je pravda, že po těch 4 letech už jakoby toho svýho ročníku jsem měl taky trošku dost. A to byl jeden z důvodů, proč jsem s nima nešel do toho Ústí. Nehledě k tomu, že já jsem měl dávno podepsanou smlouvu někdy od února a oni teprve v květnu dostali nabídku a celý můj ročník vlastně odešel do Ústí. Myslíš smlouvu v Plzni už? No. Já jsem vlastně podepisoval trošku dopředu s tím, že nastoupím po prázdninách, a ten můj ročník odcházel celý do Ústí a pak se teprve z Ústí vlastně přesouvali zpátky do Prahy. Víceméně, že jo, všichni skončili ve Švanďáku, teď už se teda rozprchli trošku někam jinam, takže někdo je na Vinohradech, někdo je ve Švanďáku, někdo je v Městských. Vzory? Měl jsi vzory herecký? No tak já jednak jsem o nich mluvil a za druhý, těch lidí je, takže jako jmenovat někoho úplně konkrétního, je jich fakt strašně moc. A myslím si, že jsme měli fakt štěstí na hodně dobrou hereckou generaci, kterou jsme ještě mohli zachytit tak jako tet-a-tet. Takže Franta Němec, Luděk Munzar, Boris Rezner. Na toho jsem se chtěl ptát, na Luďka Munzara, protože toho si poznal i v soukromí. To není tady žádný tajemství v Plzni, že jsi kdysi tady žil s Bárou Munzarovou. Takže pana Munzara, jednoho z nejlepších herců 20. století, si poznal hodně detailně. Můžeš něco o něm říct? Výborný dědek, ne, skvělej, opravdu. Vždycky do dneška prostě pamatuju, když jsem přišel domů a říká, věci? Říká, ne, polivka je grunt. A šel a prostě nám dal polivku, kterou táhnul prostě vývar několik hodin. Bylo to vždycky fantastický a hrozně skvěle vyprávěl. Dobře se s ním sedělo na té terase a poslouchalo se, protože to je chytrý, moudrý člověk. Super. Co ten dabing vlastně? Jak jsi k němu přišel? No k dabingu jsem přišel vlastně tady v Plzni, protože jsme tady, když začal ten dabingový boom, tak se tady dělali se tady nějaký dabingy, který tenkrát vedl vlastně Tonda Kaška. Dělalo se to tady v Aviku a ještě myslím někde jinde. A potom, protože jsem samozřejmě jakoby na ty hauptky, na ty velké role dabingový jezdili lidi z Prahy, že jo? A jeden z nich byl Zdenda Mahdal. A ten si mě tady nějak všimnul, vytáhl mě do Prahy a já jsem za ním začal jezdit vlastně na MacGyvera. Aha. Nějakých 150 dílů. Tenkrát naprosto něco neuvěřitelného a díky tomu jsem se vlastně naučil to řemeslo. Jo. Že jsem každý týden celý pondělí strávil vlastně ve studiu a naboval jsem 6 dílů. Ty prostě jsi zvyklý fárat. To je o tobě známý. No, ale ty ses profáral až opravdu hodně nahoru, ve smyslu tom, že už si můžeš asi dovolit odmítat věci, ne? Když pominu covid, který s tím trošku zamotal. Odmítáš? Odmítám. Já jsem teda odmítal i předtím, ale teď spíš je to ještě o tom, že já jsem ještě před několika lety tak se spoustou kamarádů,
který nám záleželo na tom dabingu a na té práci, tak jsme se snažili udržet ten dabing na nějaký úrovni, aby to prostě nebyla jenom fabrika prostě na slova a na český znění. A chtěli jsme si kromě jiného nechat i za tu práci něco zaplatit, že jo. Že to prostě neděláš úplně zadarmo. Takže nastavit prostě nějakou hranici, pod kterou by to nemělo slíst. Skončilo to tak, že v podstatě všichni, kteří jsme vlezli do té agentury, protože to je strašně zamotaný, herecká asociace vlastně jakoby nemůže zastupovat, protože by to bylo kartelový, bleble, je to hrozně to. Takže jsme si našli pracovní agenturu, se kterou jsme podepsali nějakou smlouvu a ta nás jakoby zastupuje v rámci dabingu. Těch lidí, někteří tam zůstali, někteří už zase se jako odešli a vrátili. Ale já jsem tam ještě zůstal, takže pro některé televize ještě pořád jakoby nedělám. Jsem na černé listině, ale pro některé televize už zase jo, takže... No tak pro Českou televizi děláš, tam si dokonce hlasem Český televize. No, tak Česká televize právě na tyhle ty věci vlastně vůbec nehledí, že tam to hlavně bylo vždycky postavené úplně jinak. No a řekni mi, děláš spoustu reklam. Jsou reklamy, do kterých by si nešel? Co ti nabídli zase odbít? No, třeba politické věci. No, když chtějí po mně namluvit nějaký spot třeba k volbám nebo tak, tak to říkám, že ne, protože herec by měl být podle mě apolitický. No a co třeba nějakou erotiku, to by si střihnul? Teď dělám Růžovýho slona, tak jako nevím. Jo? No jasně. Tak to se musím podívat. No. Ale tak to je zase, ten portál se takhle jmenuje, takže vymysleli prostě postavičku a je to trošku nereálný, tak proč ne? Já myslel, že tam vystupuješ i ne, to ne, na obraz. To ne. Jako face-ově myslíš, jako, že no tak to bych asi teda ne. Co to obnáší vlastně dělat hlas České televize? No obnáší to, že minimálně jednou týdně musíš do té Prahy jet a vlastně načítáš buď krosy, to jsou vlastně výčty toho, co je jakoby na čtyřech kanálech, ale co se jakoby večer odehrává na těch čtyřech zásadních, což je jednička, dvojka, 24 a ČT Art. A pak jsou ještě vlastně denní meníčka, co je vlastně po 8 večer. Tak to je tohleto plus k tomu, samozřejmě občas bývají takový ty nemilý povinnosti, když nás opustí někdo významný a známý, tak prostě musíš načíst, že vlastně v rámci změny programu, protože tak se vysílá tohle. Takže tak. A můžeš to dělat čistě po svým? Nebo je tam režie, která ti říká takhle ne? Je tam režie, no tak je to vlastně daný, protože tím, že je to veřejnoprávní televize, tak to vlastně musí mít určitou kinderstube a nemůžeš z toho udělat kůlničko na dříví, že jo? A když už to máš zajetý, tak jedeš prostě podle toho, jak jste se domluvili. V podstatě ale... jo. Akorát je pravda, že třeba jednotliví kluci zvukaři, občas teda i zvukařka, tak když je, že trošku jinak budeš namlouvat, já nevím, třeba Hlavu medúzy nebo Labyrint a trošku jinak, já nevím, s tebou mě baví svět, že jo, malinko, jako se to trošku liší, takže v tomhletom, akorát ty kluci si říkají, jestli to chtějí víc, jakoby třeba dramatický nebo větší legraci a tak. Martine, loni ti bylo 50. Jejde. Letos, vlastně v těchto dnech, nedávno ti bylo 51. Ještě ne. My to tak budeme říkat, protože budeme vysílat v březnu. Jo, v březnu. Dobře. No a když se ohlídneš zpátky a vzpomeneš si na to, co jsi myslel třeba v 15 letech, co s tebou bude a co si myslíš dneska? No člověče, nemyslel jsem si, že to bude vlastně... Takový fičák. To každopádně ne. Jako v 15 to si fakt nevybavuju. Ale pamatuju si, že když jsem tady před mnoha lety vylez z Komorního a trošku jsem se rozlít, tak jsem říkal, jo, to je super místo, tady prostě jednou budu bydlet. A ono se ti to po 23 letech splnilo. Takže jsi tady rád. Takže jsem tady rád. To rádi slyšíme, Plzeňácí. Takže když jsme Plzeňácí, tak mě zajímá, kam v Plzni rád třeba chodíš na kafe, kromě televize ZAK. A můžu to říct? No můžeš. Fakt? No, tak tím, že... Po tom městě vlastně běháme teďka s klukama, tak já poslední dobou hodně vyhledávám takový vlastně kavárničky a hospůdky, kde si to můžeš vzít sebou a chodit s tím po parku. Takže docela rádi
to máme hnedka kousíček, tak to je ISIS, pak chodíme rádi k Valtrovi, pak chodíme rádi do Frenčí. Tak to už stačí. Vidím, že jsi kávový typ. No. Každopádně, kde ti chutná? Ještě řekni. Jako jídlo? No. No, tak teď jsem hodně ulít, člověče, poslední dobou. A v podstatě každý týden minimálně jednou nebo dvakrát tak běžím pro suši, protože tady ty kluci, který taky to mám rád. Otevřeli tu novou, tak to je, to Homie je prostě skvělý. Buď jsem běhal do Mily, nebo teďka běhám do Homie. Dřevozit mi to přijde prostě trošku zbytečný, protože to mám kousíček odbytu, tak prostě proto dobíhám a to je věc, na který naprosto ulítávám. Stane se ti vůbec ještě při tvém vytížení a při tom, že máš takhle malé děti, že si někam vyrazíš s kamarádama? No teď jsem si dlouho nikam nevyrazil. No teď to nejde, to je jasné. No ale jako samotnej, bez ženy v podstatě ne. Občas po představení, když tak jako jdeš to zapít, když se to povede, tak to jedno, dvě malý bývá, pak zase domů, protože druhý den ráno stejně vstáváš, takže to, ale... Když si vzpomenu, jaký jsi byl bouřlivák. No jo, ale to už jsou loňský sněhy. Tak ta otázka byla zbytečná, do jakého podniku chodíš s kamarádama. Tak mi aspoň řekni, kde relaxuješ. Jestli máš třeba rád nějaký místo v Plzni, kde to na tebe dobře působí. Tak já mám, to centrum mě hrozně baví a myslím si, že za ty roky, co jsem se sem nastěhoval a jsem ta naturalizovaná náplava, jako sobě hrdě říkám, tak si myslím, že to město fakt se hrozně zvedlo. A mě baví celý ten parkový okruh. Samozřejmě mě hrozně štve to, co se děje před tím muzeem v tu neděli. Je prostě výstava bezdomovců a feťáků a všeho možného. A bohužel s tím nikdo nic nedělá. Teď už to teda ta policie aspoň lehce monitoruje, ale já chápu, že ty lidi jsou v nějakým... a mají to těžký a dobře, ale nerozumím tomu, proč jim prostě vozej tu polívku na nejfrekventovanější místo ve městě. Tomu fakt nerozumím. Tak teď si řekl, co tě štve a teď ještě by mě zajímalo, na co si pyšnej třeba v Plzni. Baví mě právě ten parkový okruh s tím, vlastně teďka, jak se tam poslední dobou, nebo za těch pár let se to zvedlo, i co se týče těch všemožných kavárníček a hospod a těch předzahrádek. Že konkrétně u té branky, myslím, že kompletně jako tam to šlape, tam je to úžasný. A pak mě baví i vlastně to, co se děje na tom náměstí. Já samozřejmě rozumím všem těm lidem, kteří nadávají na ty kašny, ale ono to je v něčem... Jo, je to osvěžující. Je to osvěžující. Nejenom jakože voda, ale... Já samozřejmě by bylo lepší, kdyby tam bylo ještě pár stromů, paní radní. Jo, to mě taky napadlo. A možná se třeba blízká na lepší časy, protože teď se v Rígrovce, že objevily ty velký květináče s těma stromama, tak třeba se dočkáme tomu, že tam bude nějaký stín. No a až se zase začne hrát, Martinine, tak na co by si pozval? Kromě enigmatických variací? No kromě variací těch věcí, no každopádně vlastně na ty nové věci, které jsme v podstatě naskoušeli a ještě vlastně nehráli, takže určitě Králičí noru. Pak jestli dobře oprášíme, tak Brouka v hlavě, samozřejmě. Noví byli Elioti, jsou včetně těch Michaelů, těch jejich kamarádů, takže i na muzikál. No a vlastně začali jsme zkoušet neapolskou chorobu, takže možná přijďte i na neapolskou chorobu. No tak jo, Martine. A když teď máš trošku čas i třeba napít, tak k těm narozeninám jsme ti tady něco připravili. Tak moc krát děkuju. Tak, dalších 1,50, kamarád. To je pěkný věc. Mějte se hezky. Moc krát děkuju. Díky, že jsi přišel. Tak dámy a pánové, naším dnešním prvním hostem téhle série rozhovorů byl Martin Stránský. Mějte se fajn a příště se na vás budu těšit.